nemůžu si pomoct, ale jak vidím někde nějaký neforemný nůž, tak mě láká. Tohle je takový příklad neforemného loveckého nože. Jednodušší design už asi neexistuje. Přitom je to velice účinný, dá se to použít i v kuchyni. Tady jsou nějaký výřezy pro prsty. Jednoduchý vahoučký pouzdro. Takový pomocníček do batohu. Na cokoliv.